Malinko, jedeme na náš slíbený vejlet. Byli s klukama líst na žábě a Františka byla nemocná. A my jsme si slíbili, že pojedeme spolu. Líst. A na jakou skálu polezeme? Na Kautiřele. Cvakáme to tam, jo? Zkontroluj si, drží ti to tam? Jo? Jsme zase na krásném místě. My si teď spolu vylezem Kouti hřebe. Polezem tady nahoru. Přes několik se víle. Tak panůko. Krásně, až ke mně. Pane, to je rány na co. Na vrchu Koutího hřebene. Teď se tam zapíšeš, jo? Koutí hřeben je náš. Follow the sun,
which way the wind blows when this day is done.